Řidiči v Brně tento víkend neprojedou přes most v Černovické ulici. Dělníci si opravují od února. Během prací zjistili, že jsou nosníky ve špatném stavu a musí je vyměnit. Z dnešní kompletní výstavbu mostu, včetně části ulice, se původně nepočítalo. Vojáci hradní stráže se zapojí do zahraničních misí České. V červenci by první z šest z nich letět do Afghánistánu, kde budou hlídat členy leteckého poradního týmu. Ten pomáhá afghánské piloty vrtulníků a technický personál. Mělo být dlouhodobou misi.